silový trénink prostě dává růstový stimuly, včetně chutě na jídlo a včetně růstových jako hormonů, jako je testosteron a tak dále. A prostě to tělo, když jde do anabolismu, a to tělo chce jít do anabolismu po silovém tréninku, proto ho děláme, ten silový trénink, aby to tělo pak chtělo, tak to tělo roste. A to tělo neumí růst, jakože aby mu rostly jenom svaly a pálil stuk. To jde jenom u lidí, kteří úplně začínají a do určitý míry. Prostě tělo, pokud roste, tak roste komplet.